Ahoj, vítám vás u další muzejní tvořivé dílny. Dneska si společně s dětma vytvoříme takovouto krásnou vánoční ozdobu. Na výrobu budete potřebovat ubrousek s vánočním motivem, dřívko, razítko, lepidlo s vodou, štětec, fix, nůžky, ozdobný pytlíček a různé stuhy. Tak, my už jsme si s dětma ozdoby vyrobili a teď už pěkně pověsí ozdoby na stromeček. A já se budu těšit u další muzejní tvořivé dílny. Mějte se hezky. Ahoj!